kniha tam naskakuje, jak přijde to jako sleduje, jo, kde to je, takže vím, že v neděli tam bylo Řecko, Spojené státy, Slovensko, ne v sobotu, ano, nebo v pátek. Asi pět zemí, že tam bylo. Jo. A hodně dostáváme desek ze Spojených států, aby jsme hráli. To mi tak. Jo, to jste stále všichni, to je zvláštní, jo. Na, jak se tu, ze Spojených států dostáváme nejvíce CDček od kapel první ligy. Jo. To bych mohl vyprávět story a podobně. Čili je to nevyzpytatelné, jo, najednou se to nějak, no je to prostě internet, jo. Nevíte vy. No. Takže, a my vůbec nesledujeme takzvanou poslechovost, protože na to alergické jíste veřejný mění a všechno dělá podle nějakého koláče, to nás blbne, jo. Víte, na dnes, jak dopadly volby, jak dopadly všechno ostatní, co s tím říkáte.